Máš krásný zdůvodnění, proč je blbost se vdávat? To ani nevím, protože já mám před svatbou. A ještě si před časem říkala, že odmítáš vyhazovat prachy za rozvody. Ale no tak podívej se, v mém věku, pokud stihnu svatbu, tak už rozvod nestihnu. Takhle to je. Takže bude svatba. Ale jak říká Matásek, vdávat se nemusím.